Jo, počkej, to jdete to taky v tom rokáči, máte u sebe trochu kokaň, vypadně. Hodí ti stolu. No, já ti přijám žezlo, natáčej. Mně ne. Tu natáčej. Vítám vás u přímého přenosu televize MCD. A jako první hvězda nám zaspívá paní Britney od Spearsu. Přivítejte ji. Další zahraniční Já tady doprava, tady maskérka. Jaká je další zahraniční? Tady. Zůstává Vondráčku. Přijela i česká zpěvačka. Lucínka Vondráčková. Přijela i Rihanna. Co dělá? Počkej, další hvězda je Rihanna, dej to Ondráškovi. Ondro, Rihanna přijela. Umbrella. Umbrella. Už to jede. Zavřete to někdo. Na Paris. Henka Vondráčková. Hlavní choj, Henka Ondráčková, Britney Spearsu.